Zdárek párek lidičky, já vás zdravím u vlastně nový série videí, jak jste si mohli z nadpisu a taky určitě tuto hru znáte přečíst, tak je to GTA San Andreas Multiplayer. No a my se teda hned vrhneme na hraní, aby jsme měli trošičku víc toho, aby to bylo trochu delší, tak jsem přeskočil tu ukázku, něco základního jste viděli, pak by nás jenom tady vyhodili na TT z auta, ty policajti a jinak tady mám takhle ještě přetexturovaný auto, nevím proč to nebylo vidět v té ukázce, ale tak nějaký auta mám přetexturovaný. Takže musíme jet za CJem, za DCJ, tam na té mapce, takhle dole. A ještě se chci omluvit, že dlouho nebylo nějaké mluvené video, a zatím jsme dělali nějaký ty intra, no a takovýhle věci. Doufám, že mě slyšíte o něco líp. Oh, fuck. Protože vlastně já jsem mám zase vyměněný mikrofon, mám jakoby sluchátka, takže to nebude snad šumět. A to snad bude už dobré. Takže už jsme tady. A jdeme do toho. Já ty ukázky asi budu přeskakovat. Podle mě to asi všichni znáte. GTAčko sérii, tak ten díl. No, takže já to přeskočím. Tady najdu nějakou fotku, pak se ho snaží zabít smok. No, tady vidíte hned první přetexturovaný vozítko, je to na jakový ty auta, v kterým budeme jezdit. Mně se docela líbilo, tak jsem si ho tam dal, takový srandovní. No a v první misi vlastně budeme to tady je takhle na kole a musíme ujet před těma hajzlama. Takže jedem. Ale už tam najdou ty hajzlové, ježiš, no můžeš trochu rychlejš. Já když jsem teda vždycky se přiznám, když jsem hrál, tak jsem furt třeba cheatoval, protože nevím, mě to takhle přijde takový divný hrát tak proto to s vámi chci natáčet, ať to aspoň pro něco stojí. Ale jinak příběh to má podle mě docela dobrý smysl. Smysl to má. No a nás teď chodili ty gangstři, takže no, tamhle je další vozítko s autem, ježiš, na zase oni policajti, ale jedeme speedy, sprinty frontu. Dojedu tě, Magore. No, to je dobrý, no. No, už jsme si nevzali auto, to fakt nechápu. Jo, no. Takže my takhle předjedeme, já si tu trasu pamatuju. A musíme čekat. Ježiši. Tak jedeš nebo co? Ura. No. Oh my god, dělej, ty jedeš takhle. Sprintuj, speed. Jo, tady to mám hrozně rád přes ty rampy. Tady vždycky si jdu dolů, hop. Tady vždycky vyjedu nahoru. Byl. No. Tak jdem frontu. Další mody, teda přemodovaný auta. Tady by mělo spadnout to auto. Aha, wow, je tady. Tak jsme trochu ochceli. Jedem. Mně se tam jako otočili úplně blbě, takže už nás nedoženou. To je dobrý. Aha, oni se portujou, takže to zřejmě Rockstar Games ještě měl takový to, no, prostě nerealitu. Takže tady už oni zabočí, to si pamatuju. Se na nás vykašlou, nebo někam zabočí tam, no. A už na nás prostě kašlou. OK, yeah. Ještě se mluvám, že nic neslyšíte, je to stažená verze, nechci se mi to kupovat, protože podle mě si to radši stáhnu. Je to i ztráta času, když půjdu mezi tím do obchodu, nebo něco takového.
No, takže to přeskočíme a máme Respekt plus. Respekt. A my jdeme do domu. Teda musíme jít do domu. Videa budou tak 10minutový, podle mě to stačí a aby jsme to zase nepřeháněli. Tak, save jednička, OK, to je safenutý. A já bych ještě možná udělal jednu misi, nebo já nevím, jak dlouho natáčím. No a já bych to pro dnešek ukončil, opravdu krátký díl, já se omlouvám, ale teď opravdu nemám čas, já jsem ještě k tomu nemocnej dneska, je mi docela blbě a fakt jako nic moc, no, takže příští díl už bude tak ten 10minutový, 15minutový max a tímto se s vámi loučím, nikdo nám volá, to vždycky típnu, tímto se s vámi loučím, ještě si tady takhle uděláme, dáme si kolo do garáže, no, ať máme aspoň nějaké to auto, nebo auto spíš, nějakou věc, no op, frontu, zdar, no, ty, tady není žádný auto, tady má rider, policajti, dobrý den, dobrý den, sorry, co tu jako děláte, čau frantové, jste mě, takže zatím čau, počkat, vidíte to taky jako, tam mají normálně notebook, no, no, jížděj, no takže zatím, zdar.